Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. No a dneska nás nečeká nic jiného, než opět web kdetosakra.cz. Budeme hledat 5 náhodných míst v České republice. Pojďme rovnou na to. Tak tady se někdo pustil do stavby. Poměrně úzká ulička. To je, jako kdyby někdo obrátil značku vzhůru nohama, ale tohle je trochu větší a tamhle je nějaký... zámek nebo něco takového. Tak kdyby tady bylo napsáno Jihlava 58602. To by klidně mohla být SPZka Jihlavy. Zvláštní. Moment. Ne. Já jsem si myslel, že je to Bystřice nad Pernštejnem. A ta vypadá jinak. Ale Vysočina to klidně být může. Veřejné WC. Tohle je něco většího. A tamhle ten zámek, ten je mi povědomí. Kostel svatého Bartoloměje, gymnázium. Bystřice to stoprocentně není, to byl prvotní odhad špatný. Tady se musím vrátit zpátky. Ještě kousek, tohle za to stojí. Opravdu, tohle je nejsmutnější značka, kterou jsem kdy viděl. Ta tady trpí. Tak, ale teď zpátky k něčemu vážnějšímu. Tyjo, takhle v kopci město. Jako napadá mě náměště nad Oslavou, ale v této myslím vypadá jinak. Jsme u vody, ale to bude asi jenom nějaký... Moravský Krumlov. Aha. Takže by přímo tohle byl Moravský Krumlov. Teče tady řeka, ale ta tady nemá jmenovku nikde. Moravský Krumlov by měl být někde tady, ano. Protéká tady řeka. Ale... nejsem si jistý, že jsme tady. Já jsem teda v Moravském Krumlově nikdy nebyl. Kdyby to byla ulice Znojemská, která teda vede přes řeku, nebo ještě můžeme, no to ne, no, že bychom byli tady vlastně. Na ulici Dvořákova. To už je lepší. Ulice pod hradbami. A hradby tady opravdu jsou. My jsme přijeli tady odsud, tady byl ten smutný smajlík na značce a tady byla ta, tady bylo náměstí a my jsme začínali v téhle uličce. Já si myslím, že to risknu. Jo, Moravský Krumlov, okres Znojmo. Mimochodem, Znojmo musím pozdravit Víťu, pravidelného diváka, který je ze Znojma, byť já ho mám pořád spojeného s Prahou a nikde mi to nedocvakne, když vidím Znojmo, ale teď jsem si vzpomněl, takže posílám pozdrav. No a Moravský Krumlov, vidíte, tam jsem, jak říkám, nikdy nebyl, ale nakonec ta cedule pomohla. Mě teda trošičku rozhodilo to auto s firmou z Jihlavy, ale... až moc jsem se zaměřoval na Vysočinu. Rakov, Dolní Bousov. Bousov, to není Bouzov, to je Bousov. Hostinec. A tady budou cedule.
Jo, to je ten Bousov a Zelenecká lhota. Tak to ne, to nevím. Ale asi se tudy vydám, protože... Kop, potraviny... Tady se není moc čeho jiného chytit. Hlavní vede tudy. Co pak máme tady? Sobotka. Rakov, tamhle nějaká průmyslová oblast. Netroufám si odhadovat, co to je. Možná nějaký petrochemický průmysl nebo něco takového. Možná asfaltovna. Markvartice. No, Markvartice, ty jsou tady. U Staré říše. Tam už jsme dokonce v Markvarticích jednou začínali. Ale nepřipadá mi, že tohle by byla silnice první třídy číslo 23. Já mám pocit, že jsme někde v jiných Markvarticích. Samozřejmě z Markvartic vedou i další silnice, které jsou tady vidět na mapě. Ale já jsem se snažil držet po hlavní. Což znamená, že bych musel aspoň tu silnici první třídy někde křižovat. A toho jsem si nevšiml. Pronásledujeme auto, které někam zmizelo. Já mám strach, že za chvíli zmizí i ta cesta tady. Ale už se někam dostáváme. Nějaká samota zatím, ale tady už začíná obec. Bezsměrovek zatím. Wow. Pěkná roubenka. Docela velký dvůr. Možná na skladování sena. Těžko říct. A šumperák. V rekonstrukci. Markvartice Spařence. Takže tím se definitivně potvrzuje, že asi nejsme u Staré říše. A ty Markvartice mě jenom zmátly. Serpentíny, no ještě takhle, než se dostaneme k nějaké, řekněme, známější ceduli, tak řeknu svůj tip. Řeknu, že mi to připomíná spíš jako Čechy. Ale vycházím čistě jenom, řekněme, ze vzhledu té obce, z toho, jak vypadají budovy. Nechci se dotknout lidí z Markvartic, ale připadá mi, že Morava by to měla uklizenější, takové pečlivější. Až bychom míjeli okresy. Královéhradecký kraj, okres Jičín. A tohle? Středočeský kraj, vítáme vás. To je super. Dobře, takže my jsme teda někde na hranici Královéhradeckého a Středočeského kraje. Jičín. Ten je tady. Přičemž Středočeský kraj je někde tady. Tady by mohla vést někde ta hranice. Bych našel Markvartice. Mám pocit, že je to zbytečné tady hledat, ale aspoň máme plus minus lokalitu. Já jsem se s tím odhadem, že jsou to Čechy, trefil. A teď teda vyjíždíme do Středočeského kraje, protože jsme opustili okres Jičín.
Tak tady by mohlo něco být. Jo, to je ten Dolní Bousov. Dolní Bousov, Markvartice, vida. My jsme přijeli tady odsud a my budeme tady teď za chviličku. Takže já si asi dojedu na tuhletu křižovatku. Nebudu riskovat nějaký památný strom nebo křižovatku polních cest, to asi ne. Dojedu normálně na rozbočku. Vidíte. Tuhle lokalitu taky neznám. To je dneska zatím ta hra milosuje v těch prvních dvou kolech lokality, ve kterých jsem nikdy nebyl. Třetí kolo. Tak tady už to dál nešlo, tam už je asi, no, pravděpodobně potůček. Chtěl jsem říct řeka, ale to vypadalo moc malé. Pěkně opravený kostel. Fotky z roku 2015. Kdyby to byl třeba rok 2019, tak už by to mělo lepší rozlišení, ale takhle. Mají tady jednotu. A hnedka vedle ní zastávku. Ale to zatím nic nenaznačuje. A bude tady kopec, evidentně. Tuhle zatáčku jsem někdy projížděl. To je někde mezi Jindřichovým Hradcem a Pelhřimovem, někde tam, mám pocit. Obecní hospoda, kde ono to mohlo být. Není to určitě tady na hlavní trase. Spíš někde tady žirovnice Počátky v téhle lokalitě. Ale to už si nepamatuju. To už je pár let, co jsem tu jel naposled. Ne. Ale myslím si, že lokalitu bych měl. Je to teda Vysočina. Jo, tohle si, ano, tenhle statek si myslím, že tam byl. A tady bude i kom. Jo. Takže tím se opravdu potvrzuje Vysočina a je to Horní Ves. No teď se ukáže, že já ji nedokážu najít. Ne, ono to nebylo. To nebylo tady odsud na Jindřichův Hradec, to bylo možná tímhle směrem. Teda teď jsem teda úplně absolutně rozhozený. Já si nedokážu vzpomenout, kde to bylo. Někde v téhle lokalitě. Ještě mrknu kolem Počátku a žirovnice. Ne, tady už ne. Hřmaneč. Horní Ves. Tak jsem si to pamatoval nakonec dobře. Uf. Bylo to teda mnohem blíž Horní Cerekvi, než jsem si myslel. Ale si dojedu tady na to křížení. Což je tohle. Tak trošičku menší komplikace, ale dalo mi to lokalitu, kterou znám. Občas jsem tam jezdíval, byť teda teď už je to hezkých pár let a ta zatáčka ta opravdu dost vynáší. Takže to jsou taková ta místa, která si řidič vždycky dobře zapamatuje.
A potom, když to vidí, tak si na to vzpomene. Akorát už jsem si fakt nepamatoval jednak, jak se ta obec jmenuje, a za druhé, kde přesně se nachází. Věděl jsem, že je to někde u Havlíčkova, teda pardon, u Jindřichova Hradce, lomeno u Pelhřimova, ale tu přesnou lokalitu jsem si fakt nebyl jistý. My jsme totiž do Jindřichova Hradce svého času jezdívali docela často, pracovně. No a když se podíváte, tak do Jindřichova Hradce můžete jet z Jihlavy buď to přes Pelhřimov a tady dolů přes Kamenici nad Lipou, anebo diagonálně přes Dolní Cerekev, Horní Cerekev, počátky Žirovnice. No a samozřejmě, aby jsme tolik neprojezdili, tak jsme jezdili diagonálně právě přes Horní Ves, ale to už je daleko, já si tady rozpovídávám o pracovních zážitcích a utíkám od toho hlavního, kvůli čemu vy tady jste, a sice kvůli hledání míst na mapě. Po těch dvou kolech, která byla v lokalitách, které jsem neznal, tak jsem rád, že hra nalosovala něco, co jsem znal až moc dobře. To by mohla být Morava. I když. No. A tady budou cedule. Je. To je kvalita. Senkov Touchovice. Tak to vůbec. A tady něco bude. Je, to je kvalita. Oh, Hořany. Domoušice, Rakovník 27, Šenkov, z tohohle všeho jedině Rakovník. Rakovník je tady, ale to je zase lokalita, kterou neznám. 27 kilometrů, nebo 37 dokonce možná. To je strašně daleko. Kombinace velkých vzdáleností a lokality, kterou neznám, je likvidační pro mě. Jimlín, Domošice. A tohle je Zbrasín. Zbrašín. Já to tady můžu projet někde v lokalitě, co by mohlo odpovídat, když to je moc blízko. A to je moc malé na to, aby to bylo na téhle úrovni vidět. Ne. By mohlo být, no. Bych si takhle přizumnul trošku. Ne. Ani nevím, jestli to ten Rakovník opravdu byl. Možná jsem se jenom špatně díval. Tak, fotovoltaická elektrárna, ta samozřejmě na mapě je, ale až při poměrně velkém zoomu. Možná by mohla být vidět na leteckých fotkách, ale ty tady nejsou k dispozici. Louny, 6 kilometrů, Rakovník 23, tak ty Louny jsou už mnohem lepší. Protože Rakovník máme tady a Louny jsou tady. 6 kilometrů do nich jenom. Tudíž my budeme někde tady na té spojce. Jestli to je teda silnice první, teda my k ní se teprve blížíme, jo, ale Zbrašín? Nebyli jsme ve Zbrašíně? Já si to zase nepamatuju. Já
si to zase nepamatuju. Tohle by mohl být ten Senkov. Lišťany 2 kilometry. Lišťany jsou tady. A do Ročova 5. Ročov. Já si myslím, že to byl z Brašín. A tohle je fotovoltaika? Jo, fotovoltaická elektrárna. Tak, v tom případě si myslím, že je jasno. Bude tam dokonce autobusová zastávka. Je tady. A naproti vede polní cesta. Tak. To by asi odpovídalo. Zhruba. Dejme tomu sem. Je tady křížek, je tady křížek. Takže ideál. Výborně. Okres Louny. Zase. Tuhle lokalitu neznám. Takže jsem rád, že jsem se zase podíval někam, kde jsem ještě nikdy nebyl. A ostatně proto se to i hraje, že ano? Aby se člověk podíval do míst, která nezná, kde ještě nebyl. Tady bude cedule. Jinín, Strakonice, Sutkovice. Dobře. Takže to budeme někde tady, protože Strakonice jsou tady. 10 kilometrů. Jinín. 2 kilometry, nebo Sutkovice. Mimochodem, ze Strakonic je můj kamarád Tomáš. Ale ten tahle videa, myslím, že nesleduje. Pokud ano, tak se mu omlouvám. Ale jak se řeknou Strakonice, tak se mi vybaví právě on. Pak ještě Strakonické Dudy, že jo? Ale Sutkovice ani Jinín jsem tady teda zatím nikde neviděl. Dobře. Já se asi vydám teda směrem na ty Strakonice a Sutkovice. Případně Bavorov, 18 kilometrů. Tak jsme někde mezi Strakonicemi a Bavorovem. Kudy tudy do Bavorova? Tady. To znamená Volině. Ale ta bude asi větší. A nebo někde tady Bílsko. Kdybych našel Paračov. Ne. Do Bavorova 18. A navíc z Volině vede na Strakonice silnice první třídy číslo 4 a to tohle rozhodně není. No nic, já se budu muset podívat, jak se ta obec jmenuje. Tohle bude asi hlavní, pravděpodobně. Třešovice. Ty jsem tady nikde neviděl. Dobře, jsme teda někde v téhle lokalitě. Strakonice, Bavorov. Volině. A dejme tomu Drahonice. Někde v téhle lokalitě by se měly nacházet Třešovice. Třešovice. Stačilo jenom zazoomovat. No. Já se vrátím do obce. Tady přejíždím přes vodu. Což je asi tohle. Protože tady nikde jinde voda není. A tohle je slepé rameno. Je tady slepá značka? Není. No ale to bude ono. Jo. Jistý jsem si teda nebyl, ale
Od minule jsem si říkal, že budu trošku odvážnější a nebudu tolik váhat a tady se to vyplatilo. Takže další hra je za námi, 5 kol, krásně rozložené, nedá se říct, že by nějaká kola byla blízko u sebe, samozřejmě u té Horní Vsi, nebo jak se to jmenovalo, už si to zase nepamatuju, Horní Ves, no. Tam jsem měl určitou výhodu, znalost terénu, ale jinak ty ostatní lokality, podíval jsem se do míst, která neznám, kde jsem třeba nikdy nebyl a to mě na té hře asi baví nejvíc. Pokud to bavilo i vás, tak samozřejmě jako vždycky budu rád, když dáte videu palec nahoru, případně, jestli jste na kanále noví, tak se můžete přihlásit k odběru, aby vás mohl systém upozornit na nová videa a vám tak žádné nové neuteklo. Mějte se hezky a zase zítra v 8 hodin večer se můžete těšit na další video. Ahoj.